Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videa ze hry OMSI 2. Dneska si zahrajeme fiktivní mapu, fiktivní Brno s autobusem v Irisbus Citybus, teď nevím, jestli Karosa nebo jestli to vyrábí i v Irisbus. Já pustím čas, zapnem si autobus. Tak, zapneme světla v autobuse, pojedeme linku 96. Jestli nech se myslí 0201. Pojedeme ze zvonařky na bosonohy. Já si to radši nastavím tady přes menu, takže 96 směr... On mi to tady ani neukazuje, linku 96. No prostě bosonohy, no. Tak, pojedeme se zvonařky. No, já se přejedu do toho pásma, kde tady máme být. Jo, není vzduch. Tak ho tam natáhneme. Jo, vidím, že týpek tak jede. Tak to se tam spíš natáhne. 69 bosonohy, ne. To tam totiž natáhneme vzduch pořádně. Tam je vzduch. Takže. Už tam je furt to 60. Když. Aha, bez toho to si nechce jet. Ok, to tam teda necháme, no. Jakože tady nějaký bug. Máme tady i lístky. Nikdo s námi nechce jet poslední linku roku 2021, jo. Jinak máme 31.12.21, vychází to přesně na Silvestra. Tuhle dobu, že vlastně reálně, jak byste se možná dívali, možná ne. Uvidíme. Nic, já se teda aspoň teda vrhnu na tu linku. Příště asi taková úzká. Vypadá to, že na zvonařce nikdo nastupovat nebude. Když už teda s námi nikdo nepojede, tak aspoň ať se držíme jízdního řádu. A už nám to hlásí. Máme 23.00. 11 hodin večer a tady tý hře schází 1 hodina do Silvestra. Tak můžeme. Schválně, proč to nefunguje? Když tam nedáme nic, a jenom takhle. Dáme aspoň takhle.
Jo, tak ten autobus, jemu se teda moc asi nechce. Nebo necháme to takhle, ať vlastně víme, že jdeme na ty bosonohy. Bohužel s námi teda aspoň nikdo nepojede. Protože asi čekají na pana kolegu z linky 61 na zvonařku. Teda spíš se zvonařky, teď nevím kam. No to budeme brát, že prostě tady tu linku nikdo nechce jet, no. Soukynická. Nikdo nechce nastupovat, tak jdem dál. Budeme to tak brát. Tady počkáme, ať se teda jako neřekne. Máme tady, teď nevím, jestli reálné lístky z Brna. Tu se máme hodně osvíceno. Tak, my se přejedeme. To se byla Křídlovická. Měl na jo, strážní. Tady si to dobře pamatuju. Že tady jsme byli v Brně. Akorát, že to takhle nevypadá, no, ale tady je ještě takhle přechod. A tady je trochu jiná cestička, ale tady je taky přechod, to souhlasí, a tady byl náš hotel. Vlastně jsme jeli okolo hlavního nádraží. Pokud to mám brát jakože reálně tu mapu. Tak reálně. Stojíme na čáře, dobrý. Tak reálně. Soukynická byla reálná, ale. Je pravda, my jsme vlastně jeli trochu někudy jinudy. Jsme vlastně jeli doprava. Kdybychom jeli rovně, takhle to berte. Že vlastně, když jsme přijížděli takhle, kdybychom jeli odsud, tak tady je hlavní nádraží. A tady vlastně byla Soukynická, dejme tomu. Pan kolega, co pak to jedete, pane kolego? Co pak jedete za linku 60? Ze zvonařky, jo? Já spíš na zvonařku, když ta byla tahle, ale to máte jedno. Jezdí asi jinudy, anebo už zatahuje do garáže. Tady byl náš hotel, přímo tady, akorát, že ho teda neukazujou. Měli bychom jít od okolo, jestli jsem tam byl, jak jsem tomu říkal, divná budova.
snad ji autor vymodeloval. Takže to by byla škoda. Tady je, teď nevím, jestli není nizozemská. Na stráží, což je rovně. Tady je velká česká pošta, tady to. Tady to je velká pobočka české pošty. My vážně okolo toho jedeme. To je reálný tady to. Člověk se s tím reálně vyhrál. A tady je kus opravdu McDonald's, no, tady v té budově. To jsem taky byl na jídlo, tam jsem si dal dvakrát číze. To asi nemusím říkat. A to je jedno. Jenom přináším reálné zážitky. Z Brna, jestli to je reálný nebo ne. Takže když se na to kouknem, tak tohle je reálný. Tady je teda reálně jako McDonald's. Tady je vstup a tady netka po levé straně Mekáč, no ale... Dál už jsem teda nebyl, byl jsem jenom tady v té části. A tady jako hodně objektů chybí, no, takže co vám mám říct. Ve zrcátku jsme neviděli. My jedeme rovně. Nevidím, a už. To je reálná část, no, teda aspoň reální objekty toho Brna. Ústřední hřbitov. Jsme tam měli být, máme trochu zpoždění. I když mapa se dá jmenuje Fiktivní Brno, tak to můžeme nazvat Fiktivní Brno s trochu reálnými objektami. Doprava jdeme na Bohunice, nemocnice Bohunice. Tak. Tady je vozovna, autobusová vozovna. Kolega vážně zajíždí s tou linkou 60. Kolega nám zajíždí do garáže. Já aspoň budu zastavovat na všech zastávkách, jak už tady máme teda zastavovat. Jaký ty označínky vypadají reálně, když se na to koukneme. Když se na to koukneme, tak to vypadají dokonce reálně. Na ústředním hřbitově máme zastavovat, právě že to tady teda nejde vidět. Tak, máme červenou. Tak, vozovna ústřední kampus Bosonohy, přesně tak. No tady teda ani zastavujeme, akorát že to tady teda není ukázaný, tady je na tomhle označníku, ale OK. Tak pojeď. Člověk odbočuje na vozovnu, tam mi nejedem. Příští zastávka krematorium. Vím, že tady mám jednoho člověka z Brna na hlavním kanále, takže ten aspoň může napsat, jestli to vypadá takhle nějak u těch zastávek, pokud se samozřejmě tam někdy už objevila, zná pořádně Brno. Protože v Brně se má v tom vyznat, ale OK. Krematorium nezastavujeme, tady to je na znamení. To je zastávka na znamení. Takže jenom projedeme. Další zastávka Kejbaly. Tady nějaká reklama na půjčku, to radši ukazovat nebudeme, nebo spíše rychle od ní ujedeme. Nechci dělat žádnou placenou propagaci. Tak a teďka kudy jezdí linka 96? Jezdí
Jezdíme rovně nebo jedeme doprava? Jedeme rovně. Tak to je doprava pruh, doleva teda. Tak my přejedeme sem kejbaly. Zastávka na znamení. Se zastavujeme. O, ten autobus teda nemá funkční panely, že teda můžou ty lidi nastupovat. Aspoň si takhle projedeme v klidu. Stará nemocnice. Na znamení od 20. do 5 hodin, což znamená, že jsme teďka jako zastávka na znamení. Teď by měla následovat v nemocnice Bohunice. Pan kolega, který má nátěr pařížské dopravy, služí mi jízda. Dobrý den, pane kolego. Příští zastávka v nemocnice Bohunice. Tak. Doleva jezdí jaká linka, tohle teďka nevím, jestli... Bosonohy Labská, no my jo, teď jsem se nevšiml ty červený. Když tak se potím pokutu, pardon. Jsem teďka všímal, že vlastně, že jo, tam se jde na bosonohy ta. My reálně máme zastavovat tady. Tam ta šípka je pouze pro linku 61. Jo, jako tady se vytáčet, to je fakt jako super. Nemocnice Bohunice pod nemocnicí Osova. Nemocnice Bohunice 90. No, takže tady, že tady samozřejmě nestavíme. My zastavujeme pouze tady, ne? Ani to. Mně dokonce ani tady to neukazuje tu linku, ale máme tady prý zastavit podle jízdního řádu. Pod nemocnicí, tak. Zvonařka univerzitní kampus, no tak to nevím, tady je univerzitní kampus, my máme příští zastávku pod nemocnicí. Teďka ale kde si ji mám domyslet, zkusíme je tady odsud. Protože teď se nevyznám na téhle lince teda, jako kde je tady pod nemocnicí. Tak mi teda omluvte. A já se nevyznám na lince D96, aspoň teda vidíte, že nejsem brňák. Že možná jsem zabočil někde blbě nebo něco. Co je tady to za zastávku? Akademická. Tak tady teda bychom jí tak jako tak nestavili. Což znamená, že možná se máme reálně otočit, no. Takže možná jedeme dobře, akorát, že jsme to teda vzali trochu jinou cestou. Nabíráme trochu zpoždění, ale to se stává. Tak. Tady teda fotit nikdo nejede. To tam můžu takhle šoupnout. Tam na nám jede nějaký pán kolega, který jede, ten jede rovně nebo doprava.
Tady jde nějaký doprava. Směr Bosonovi, no. 96 Bosonohy Labská, jo. Tak budeme jezdit tady asi za panem kolegou, jo, tady je pod nemocnicí. To je linka 58. A on je teďka pod nemocnicí Osova. Labská 96, no tak na Labskou nejedeme. Jedeme a načítávají se mi textury. To není vaše chyba. Tady by teda měla být Osova. Odbočuje, načítají se mi opět textury. Brno má hodně textury, kde vidět. Co to je? Celý se nám to seklo. Teďka to reálně není vaše chyba. Tady reálně má mapa pokračovat. Tady je kosmonaut, takže tady má být někde Osova, no. Ale jak se mám říct, ono se mi ta mapka nenačetla, takže já zkusím schválně, jestli to jde někam šoupnout. Já to šoupnu přímo asi na Bosonohy. Na autobus a tam to ukončíme, protože máme trochu zabugované asi Brno. Brno má asi nějaký chunk error. Tak jsme na Bosonách. End station 69. Tak, dejme tomu, že jsme sem dorazili, protože tam přesto bychom nemohli předjít. Sami jste viděli, že se nám to tam seklo. A teď to šoupnem na vozovnu. A nebo to ukončíme tady. Jenom 4 za hodinu to couvá, jo. OK. Tak lepší něco než nic. 4,3. Tady to odparkujem. Takže příště si asi linku 96 nezajedem kvůli nějakému erroru. Jo. To je parkovací brzda, mi teda takhle to. Je chcípák, ne? Tady to zkusíme ho. To je chcípák. Takže my tady vypneme osvětlení. Vypneme elektroniku. Tady to dáme taky pryč. Tam nic není. Nebo dáme služební jízda. Proč jsi mi zapnul? Vypni se tak.
To by bylo z dnešního videa ze hry Fiktivní Brno všechno. Omlouvám se teda, že jsme nedojeli až na konečnou, ale způsobil nám to nějaký error v mapě. Příště si teda aspoň zahrajeme linku 60 nebo 61. A to se uvidíme až v příštím roce. Děkuju, že jste dokoukali video až sem. Já tady nechám panu kolegovi já jdu teďka domů, máme tady autobus s evidenčním číslem 3461. Bohužel nemám repaint na Fiktivní Brno. Bohužel jsme dostali takhle. Vypadá to, že Brňáci asi chtěli pomoc od Prahy, tak jsem poslal nějaký autobus z Prahy. Tak máme tady nějaký autobus z Prahy, no bohužel. Já se s vámi loučím. A hlavně, feste se šalinou, jo? Takže no, Brně je šalina. Tak. A užívejte si šťastný nový rok, uvidíme se o půlnoci u nového videa a někdy příště, ahoj.